Jejda, jejda, to je nuda, to je nuda. Tak jo, s autíčkama už jsem si hrál, tu knížku už znám taky, ach jo, já se nudím. Víte co, budeme se nudit společně. Připravte se, pozor, teď. Je nuda, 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 ach jo, nikde nikdo, ach jo, ach jo, ach jo. Uhu, kdo mě to volá? Co to? Co nebo kdo to tady houká? Sova a tady? Prosím tě, jaká sova ta houká v lese? A ještě k tomu v noci. To je pravda. Tady snad les? Les tady nikde nevidím. A vidíš, je snad noc? Noc taky nevidím. No, tak vidíš. Nevidím, ale vidím nějakou divnou houkající osobu. A taky se trochu bojím. Bojíte se taky, holky a kluci? Teď si tady o mě celou dobu povídáte. Nebojte se, to jsem já, děda Martin. A proč vypadáš tak nějak divně, podivně? No proč? Protože jsem tady za nudu a ta je protivná. A podivná. Tak je potřeba s ní bojovat. Bojovat. A vyhrát. Jenomže já bojovat neumím a navíc si ještě hrozně veliká nuda. Proto říkám, že s ní musíš bojovat. A ne jenom tady polehávat, koukat do stropu, ale musíš si říct, pryč s nudou. A začít něco dělat. Třeba si hrát s kostkami, kreslit si, vystřihovat, prohlížet si obrázkové knížky. No? Já už tě poznávám. Jo? Ty jsi náš děda Martin. Žádná nuda, protože náš děda se nudit neumí. Sláva, děda je tady. Jo, přesně tak. Já jsem vás jenom trošku postrašil. Abych vám ukázal, že není třeba se nudit, abyste tu nudu ošklivou protivnou k sobě vůbec nepouštěli. No a abyste se nenudili, tak si teď pustíme pohádku. Dědo, co to děláš? No nenudím se, Františku, věším obrázky. A jak vidíš, tak tyhle děti se rozhodně nenudily. To jo. No jo, ale co ty ostatní? Nemáš pro ně nějakou radu? No to víš, že mám. Co takhle? Zaspívat si nenudící se písničku. Ano. Ať je sucho, ať si prší, nevadí mi vůbec nic. Ani zima, krutá zima, ani hrozný hic. Co mi vadí na mou duši, to teď řeknu vám. Kdybych zůstal sám. Já mám ale kamarády, holčičandy, klučíky. Chci jim věšet na nos, chci jim věšet bulíky. I Františkovi, Filipkovi, no a taky Fanince. Však oni se neurazí, nepoví to mamince. Se skřítky z té fanfáry je, nesmí to být jinačí. Zaspíváme, pokecáme, nuda ta nám nestačí. Ještě, že mám kamarády, holčičandy, klučíky. Chci jim věšet na nos, chci jim věšet bulíky. I Františkovi, Filipkovi, no a taky Fanince. Však oni se neurazí, nepoví to mamince. Juhu! Bravo, no? To byla bezva nenudící písnička, dědo. Tak si pamatujte. My za ní pustíme pohádku a hnedka teďka, jak říká Faninka. No. Máte rádi zvířátka? Máte. No já, že se ptám, já samozřejmě taky. A to my s Faninkou a Filipkem taky. A moc a ještě víc a moc. A náš dědušák pro ně určitě něco teď vymyslí a vykutí. My ti budeme říkat
kutil školkový. Co to bude, až to bude, dědo? No, Františku, až to bude, tak jsem zvědavý, jestli poznáš, co to bude. Vypadá to jako nějaká malá bouda, taková boudička. Ano, bude to boudička, ano. Není třeba pro nějakého malilinkatého pejska? Pejska, myslíš, že by se tam pejsek vešel takhle, nevešel. Frantiku? Tak není pro kočku? Ne, ani pro pejska, ani pro kočičku. Škoda, já myslím, že si s kočičkou budeme hrát, to by bylo fanfárovské. Ale kde pak? A podívej, teď to poznáš, podívej se. Aha. No? Je, no už to vidím, to je ptáčí domeček, že jo? No ano, alespoň se budou mít ptáčci kam před zimou schovat, Františku. Dědo, a nevyzdobíme ten domeček ještě trošku? Jo, že bychom ho rozveselili. Ano. Tak počkej, já tady mám připravené takovéhle srdíčko. Jo, co tomu říkáš? Máme srdíčkovou budku, sláva. Ptáčkům radost udělá děda Martin Šikula. A mějte se fanfárově. Ahoj.